да. Musíš zabrat i ty jejich na disky. Ale víte, že to bylo. Musíš zabrat vítěze. Je na hounu, když sedíš. Tak si stoupí, ne? Kravinky. Boba tam vůbec není vidět, no. Já by se musel vstát, víš. Co za bále? Se stydíš? Jsi hrozný člověk. Já se nechám sedět, než už si to hraje, to mi nebude baterka dřív. Takže když baterka nedojde, spíš hard disk zapnění. Tak, o to to je, ne, to je sranda, než krepo. Právě proto já to nahrávám to finálové kolo, víš? To finálové kolo je nejlepší. Dále kolo, Tome. Oni to chtít, máš nahrát na CD. Tady to. To snad ne. A já jenom beru škrebel, víš. Jako, zatím jich neberu. Za kolik to bude? Za 4? Za 4. 3 vyhrál, Tome. Ale jako, že říkal, jako jestli něco, já právě mám, že velko tě vole má kvartír, ne, nevím, že jich tam jako strávě. Říkal, že tam to má dvě, ale jako. Jsem k tím kvůli strávě. To se bára, že jo, ne, ale jsem měl jako fakt, no. Já jsem měl jak do skleničky, pošli si mi poštou a pice. To je výzkum, ne? Tak.